224, Andrea Neumannová, Slovensko, 239, Kristýna Narbutatide, Litva, 252, Diana Stankéva, Litva a 266, Eva Havelková, Česká republika. Cenu v této kategorii předají Jose Ramos, Jan Kubík a Stanislav Pešat, kteří jsou tady připraveni. Před námi stojí nejlepších 6 závodnic ze svých kategorií Bikini Fitness. Absolutní vítězkou se stává a také profi licenci získává. For the absolute winner of this category and also the professional license goes to Eva Havelková, Česká republika! Má další profesionálku Bikini Fitness Eva. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport www.tipsport.sk.